Zdraví vás opět Duo FC u Free Kick Challenge, hoši. Budeme kopat free kicky proti sobě, borci. Na ruletě si vždycky vylosujeme nějakou podmínku, podle kterého musíme najít nějakého hráče, s kterým kopneme 3 následující free kicky. Kopneme celkem 12 free kicků a jeden bonusový. Nebudem to vůbec zdržovat a jdeme rovnou roztočit naše kolo, který nám určí, s kým to můžeme kopat, bratře. A bude to francouzská liga, OK, kámo. Francouzská, dobré. Každopádně, bratře, nezapomeň dát like, pokud bys chtěl více videí na Duo FC. Pojďme na 4000 lajků a hoď tam i odběr se zvonečkem, jenom do konce roku na 50 000, tak nás podpoř tady v té cestě, no a my jdeme na první free kicky. Vyfiltrovali jsme pouze hráče z francouzské ligy, které máme v klubu a můžeme si vybrat libovolného hráče pouze z první stránky, hoši, takže pojďme na to. A já jsem toto už jednou kopal a popravdě se mě docela osvědčilo vybírat hráče, který mají minimálně herní styl, standardní situace. Nevím, jaká bude Sakova taktika, ale doporučoval bych mu mírně tady tuto taky následovat. A popravdě, já tu mám jednoho hráče, jmenuje se Caio Henrique, který má tento atribut, zároveň má přímé kopy pouze 78, ale já mu budu naprosto věřit, takže do první tři free kicků vybírám Caia Henriqueho. Bratře, já jsem na to koukal, to Henriqueho tam taky, ale já vezmu Ginelu, ten má neuvěřitelný shooting a věřím mu, střelit z dálky 90, takže já si beru Davida. Jdeme tedy kopnout s těmato hráčima tři free kicky. První se může kopnout libovolně, druhý se musí kopnout nějakým způsobem přes zeď nebo kolem zdi a třetí musí být šajtlý vnějším nártem a počkej si do konce, protože tam nakonec přijde speciální free kick za speciální počet bodů. Jdeme porazit Misaka a Misako mě. První free kick tady máme libovolně a já tady zkusím klasicky kopnout náš knuckleball, protože ty já naprosto milu, takže pojďme Caio Henrique a bohužel Fermer to chytá. OK. První free kick se nedal, druhý musí být přes zeď nebo kolem zdi. Já to zkusím normálně takto přes zeď, takový to nenápadný panáček dát. Dloubáček jedeš takovýhle, jo, kámo. Ano, dloubáček pojede takto a teď se dívej a uč se, jak se dávají goly, Caio Henrique. Ty vole, co to vyšmátl, dobře. A poslední free kick musí být šajtlý, no bratře, Caio Henrique, já ti věřím. Tohle bude těžký, kámo, že to máš spíš na praváka šajtlý, tohle to než na leváka, právě, to takhle no, stavím, ale... Já to zkusím takto přes zeď, nevím, jestli v životě jsem to neskoušel. Hej, ty pojďme, Caio Henrique, buf, ty krofeč, kámo, ty kokos. Tak to byla tak nádhera, nevím, jsi to trefil, ty vole. To byl normálně Roberto Carlos za mě, skoro, jako popravdě. Dobře, tak pojď na to teď ty, sakíčko malinký. Bratře, Ginola v dresu Interu máme, jako nevypadá špatně, já přemýšlím, jak tu první bych tam napálil, možná zkusím rovnou šajtličku, ale radši to zkusím takhle zpřezeď, a to si dobře. Myslím, že by mohlo fungovat. Takhle to pošleme takhle do vinglu, kamaráde, a hele, dívej se na to. David no, Ginola, já jsem zvědavý na to, Ginola, jak to tam umí zakroutit. Tak ten tě vychytal perfektně. Bratře, teď jdu teda na druhý pokus, který musí jít přes zeď nebo okolo, což znamená prakticky stejně, jako jsem to kopnul teď, ale jako já jsem to nekopnul špatně, jenom to tam prostě nezapadlo. To zkusím natáhnout víc a tohle bude asi moc. David Ginola. Ne, to nebude, to je mimo, to je mimo. Ano, přesně tak. Dobře, bratře. No a teď jdeme na šejtličku, mě tady týpek odešel, což se mi docela líbí. No, běž, no, no, přesně to platil, nebo jak to mám chápat, jako? Tohle je přesně to, co jsme potřebovali. No a jako kámo, já to přemýšlím, jestli bych to nenahul na stranu golmana, ale asi to napálím tamhle, no a pojďme to zkusit, kámo, pojďme to zkusit, já mám trošičku strach, zatím nikdo nedal branku, a teď, David Ginola, to bylo asi málo, to bude dosti, to bude dosti, nebyl, nebyl, bráško, kámo, tak to nazdar, tak to nemyslíš vážně, ty vole, tohle bylo snad ještě těsnější než to tvoje, no ten byl ale jako pěkné, ty třetí pokusy byly opravdu pěkné, takže hoši, po třech pokusech nikdo neproměnil ani jeden freaky, jdeme na další točky, jakoby neříkám nic, kámo, docela bychom se měli vyzbírat, takže jdeme na další kolečko, který roztočíme a určí nám, že další freaky taker bude moc být jenom z La Ligy, bratře, takže jdeme do Španělska, takže kamaráde, dávám tady La Liga a ukaž mi, co nám to vyhodí, o, pan Modrič, ty vole, pozor, okay. Kámo, no tak ten by to mohl umět za mě, nebo Tonda Cross? Ty vole, Tonda, no. Ten bude výborný na to, má, kámo, ten tvůj playstyle standardní situace, takže to by se mohl hodit, Modrič ho nemá, bratře, a koukám tady ještě na ostatní hráče, no a vypadá to, že právě Tonda, a pozor, ještě Iago Aspas to má, a dokonce má i dloubáček, umístěná střela, standardní situace, kámo, no, ale já vezmu Tondu, Tonda Cross, ten to umí kopat, takže to je můj kluk. Já jsem se díval na ten můj výběr, nikdo tady nemá ten playstyle na přímé kopy, ale největší free kicky tady má Mostovoj, do kterého bych to vůbec neřekl, má přesnost přímých kopů 89, takže já vybírám tohoto ruského
hráče Hero kartu, tak pojď na to a budu doufat, že konečně mě dostane někdo do vedení. Tak pojď na to, kámo, mostovoju prvního pokusu a můžeš libovolně, takže jsem na tebe hodně zrej. A pozor, co to tam rýsuješ za šajtličku nějakou, ne, ty vole? Ne, já zkusím takto přeseď, jak to kopává Leo Messi prostě. OK. Naprostá klasika, podívej, totální šibenice z mostovoje. Tohle vypadá dobře, podívej, ale pozor! Uče! No tak to byla pomalá taková. Co chytá ten golman? Ale taková byla jako taková jenom symbolická mi přišla docela. No, nebyla nějak rychlá, to je pravda, no. Nyní musíme nějak přes zeď nebo okolo zdi, každopádně. Já zkusím opět takovýto dloubáček do šiby. A doufám, natáhnuté perfektně na tři čtvrtě a teď se sakíčko díme! Odstavaj! Kámo, jaký dloubáneček, ty vole! Ty jo, tak to jsem nečekal, jak tam zapadlo, protože... Markus Rashford! To letělo brutálně vysoko. Kámo, ale jak to pak zapadlo úplně tam, ukaž mi to tady na pakovačky, moc to jsi k tomu postavil. A hele, podívej. Mrsk! Kámo, 20 metrů. Ty krávo, jak to zapadlo, jak to padalo, hej, co to tak je? To je neuvěřitelné. Jak to udělal vůbec? Neuvěřitelné normálně. Ty kráso. Kámo, tak to jsem snad ještě v životě neviděl, aby balon takto padal a Rashford oslava je tady. No a máme tady poslední třetí free kick. S mojím mostovojem, tak pojďme na to. Tentokrát to musí být šajtla. Já zkusím šajtlu na tady tuto ty stranu, vole, na stranu no. Golmana. To jsem zvědavý, kámo, protože to nevím, jestli tam vůbec jde takhle trefit, ale uvidíme třeba, jo. Pojď. Jde to trefit, já to cítím v kostech. Pojď, mostovoj, bum! Ty vole, škody! Tam právě stojí ten golman, no, že jo, blízko, jakoby. Jako na to, že ten golman nemá úplně vysoký rating, tak se pojďme podívat, že to šmatl fakt jako perfektně, 67 reflexy. Vamo, vráško, golman. Ale jo! Bohužel, nebo boudík, mám aspoň jeden gól, teď je na řadě Sako. Já už tady beru svýho Tondu Kroos a kámo, čum, jak stojí u toho, ty vole, ten stojí úplně bokem nějak, dobrý ty rozběh. Vole. Okay, jsem na to zvědavej, tak pojď, první pokus, Tonda Kroosu, okay, to Tonda! Nebude, ty vole! A to byl kousek podle mě, jako. Kámo, já myslím, že to je gól, já už jsem tady pomalu slavil, ukaž mi to z opakovačky, tady to úplně nepůjde vidět, zeď byla úplně mimo. A díky, že vidíme balón třeba tady z toho replaye, díky moc. Ano, výborně kameraman, výborně, tak to máme rádi. Bratře, mně se docela líbil tvůj dloubáček, takže bych ho taky chtěl zkusit. Kámo, ale dívej se, jak to tam má Tonda Kroosu, nějaký divný, úplně mi to přijde. Tonda se toho nebojí, ale já to zkusím, kámo, zkusím to a budu mu věřit, že to tam taky takhle zapadne. Tonda Kroosu, dloubáček, že zeď byla zeď dloubáček. Ty krávo, otyčku, bratře, tak Tonda se toho nebál a dává tady Inter Miami, ano, Inter Miami, bratře, každopádně, jo, miluje to, miluje to. Tak tohle si objevil nějakou metu tady s tím dloubáčkem, takhle bych to v životě nekopal. Vypadalo to tam, že to poletí úplně do hajzlu zase a dívej se na něj, Tonda Kroosu, dívej vole, jak to poslal zase nahoru, stejně jako mostovoj, úplně stejným stylem. Pěkně. Ale možná ještě vejš mi přišlo, že to letělo a jo, popře jako vínko, no, otyčku nakonec, to nechytatelné, musím uznat, nechytatelné, je srovnáno 1-1. Tonda se staví ke svýmu poslednímu pokusu a musím říct, že zatím to kope velmi dobře a teď má šanci to tam poslat šajtlí, kámo, tohle bude totální raketa, ti říkám, tohle bude strašná bomba od Tondy. To, jak je postavený k tomu balónu, tak to bude docela divný pohyb. Tak to byla totální petarda, bratře, ty vole. Let's go, kámo. Tak ten ale musím uznat, to vypadalo opravdu pěkně. To vypadalo opravdu jak fotbalový free kick tady toto. Pěkné. Kámo, ale ten zlomil břevnovej půl, ne? Ty vole, ukaž mi to tady v to byla raketa, kámo. Doufám, že tady napíše rychlost, ale nevypadá to každopádně brutální petarda. 130 jsem tam viděl, kilometrů za hodinu. Kokos, kámo, tak tohle byla šviha jako kráva a dívej, golman úplně nemohl brutal. Nic. Takže já jsem dal dva góly, jeden o tyčku a druhý o břevno, no, tak jako za mě solidní a vedu 2-1, kamaráde. Jdeme na třetí točku, na třetího hráče, s kterým si budeme kopat, tak pojďme na to, uvidíme, co tam teď bude mít za podmínku krásnou. Libovolné, bratře. Libovolné, dobře, pojďme na to. Objevili se mě tady tyto hráči, každopádně tady Xavi Hernández, u kterého opravdu věřím, že on nemá herní styl na standardní situace. Dobře, když to v rychlosti projedem, tak na standardní situace tady má Rivaldo, bratře. Tudíž já přemýšlím, že půjdu do toho Rivalda. Každopádně, kolik má freekicky? Má freekicky 90 přesnost. Síla střely 91, má ten atribut, já jdu jednoznačně do brazilského Rivalda, bratře, který je jenom levonohý, pojď na to. Koho vezmeš ty? Kámo, já tady mám Ronaldinho, který má ten playstyle, říkal jsem si OK, ale pak jsem si říkal, hele, je tady Roberto Carlos a ten tam má ty petelici, vole. Ale on, kámo, nemá ten standardní situace playstyle, což nechápu, ale víš, kdo ho má a dokonce zlatý.
Zico, kámo. Zico. Zico a zlatý, jo. Zlatý herní styl, standardní situace plus, takže kámo, teď ti říkám, že tam zakroutí třikrát ze tří. Máme tady Rivalda, první kop je naprosto libovolný a já prostě, mým cílem je tady dát gól tím naklobolem na tu přední tyč, na tu golmanovu, tak pojď na to, Rivaldo, prosím, zaplav tam! Ty vole! Co to mu dá ten golman? Normálně! Rivaldo! Co kámo. To tam kopnul? Tak ten to ale vyprodal jako. No tak to, jako golmanovi se točili parenky podle mě z toho, ukaž to. Ty píčo. Rivaldo, to byla taky pumelica, jaká tam byla rychlost, bratře, to mě zajímá. Pojď ukáže to, 130 km v hodině. Kámo, to bych potřeba... chytil já, ale tohle to jako byla to rána, ale tam nechytil, přímo stojí, ty vole. Zpomalený záznam, podívej. Tak ten je úplně ztracený. Nádherné, nádherné. Tudíž dorovnávám na 2-2 na body. Nyní musím zakomponovat nějak zeď, hoši. A mě, já prostě chci dát gola tou šajtlí takto přes zeď, okolo bráško. Ty vole, takže půjdeš dvě šajtle jakoby tím pádem. Já, no, já využiju tady šajtli a zároveň přes zeď, kámo. Tohle by mohlo tam padnout. Ukaž to, ty vole, jak to tam ale pozor, dát. Abys netrefil tamhle toho, co tam stojí vpravo, ten tam vypadá netrefím. Nebezpečně, bratře. Netrefím, to bude totiž rival do Brazílie, ne, to byl zas kousek, podle já mě. Já myslím, že to byl gól, kámo. No, tam byl podle mě opravdu ten, kousek. To bylo jak ta krosová střela moje minule, ty vole, tady zase nic nevidíme, přesně, díky moc. Velmi podobné si myslím, že to bylo, velmi podobné. Gudu jde na svůj poslední pokus, skoro je 2-2 a teď musíš znova šajtlí, kamaráde, musíš znova šajtlí, takže za té zdravej. Zvolíš to přes zeď nebo půjdeš na stranu golmana? Já to zkusím, minule jsem to zkoušel obstřelovat zeď tu šajtli, já to zkusím teď nad zdí šajtli kopnout. OK. Protože to si myslím, že už by mohlo vyjít, akorát netrefí tady tu hlavu velikou. To by pojď na to, být. Rivaldo, pojď, je ty to tam! Krávo. Nádherný gol, borci! Rivaldinha, můj třetí gol, třetí bod, borci, vařila myšička kašičku. Tak pojďme se na to podívat, toto podle mě byla opravdu pěkná střela, hoši, a vyšlo to naprosto perfektně. Nebyla úplně rychlá, 110 km v hodině jsem tam viděl, každopádně tam chyběl kousek a trefili bychom opravdu to hlavu, jak šlo teď vidět, ale naštěstí gol to byl, třetí gol. Hoši, schválně napište dolů do komentářů, který přímák byl podle vás nejhezčí ze všech, který tady kopneme, protože těch adeptů už bylo docela dost, takže schválně prostě napište, který se vám líbil nejvíc, no a teď pojďme na moje tři pokusy se Zikem. Opravdě jsem toho Zika neviděl ani jednou ve hře, takže jsem na něho velmi zvědavý. No ale dívej se, jo, přesnost přímý kopu 97, ty vole, jsem na to hodně zvědavej. Pošlo to tam takhle jako nahoru, že bych dal ten bombáček zase. On má ten playstyle a podívej, ty vidíš tu přímku až do brány. Tak to je mega dobrý, hej, ty vole. No, tak. To jestli netrefíš, tak je něco velmi zlé, hej. Tak to kámo, vidíš, to musí být branka. Dloubáček Zika, je to gól! To kam míříš, tak tam to letí prostě. Kámo, jako. Tak ale ten je neuvěřitelný, ty vole, dívej se, jak tady roztáčí hnedka. No, roztáčí, no, točky. Bratře, tak tohle je cheat code normálně, ty vole, to tam vidíš prostě úplně až do konce. A Ziko si to tam narýsoval přesně. A dívej se, šibenice, no tak golman bez šance, tady nemohl vůbec nic. Skoro je nyní vyrovnané 4-4, každopádně Sakic tady musí opět nějak přes zeď kopnout tento free kick. Kámo, já jdu úplně stejně, jako já se s tím tady vůbec nebudu srát, Ziko, úplně stejný dloubáček jako minule. Teď ti to nevíde, se... nevíde. Tam, Ziko, ty vole. Kámo, tady s tím se to kope samo normálně, gridíčko. A tohle je 5-4 pro mě. A navíc ještě můžu dát třetí branku šajtlí. A na to jsem hodně zrejel s tím Zikem, protože ten zatím ukazuje, že to v noze má, kámo. 94 faleš, 92 síla střely a 97 přesnost přímých kopů, kámo. Dívej se, 92 sice jenom, ale prostě co tady s tím ten golman může dělat? Rozflákal se botičku a byl úplně mimo, vole, dívej, tady skočili kluci, ale je to celý k ničemu. Tohle je nádherná branka a gridíčko. A nyní tady máme šajtličku Zika. Na to jsem taky zvědavý, ale jakož ta přímka jde vidět úplně kamkoliv, kam to míří prostě sako. Takže tak to podle mě jako to tady musíš trefit úplně jak. No ale jako nevypadá to úplně, že bych to zkusil tady na stranu golmana, ale nechce se mi, kámo. Spíš to dám takhle přes zeď, zkusím to přes zeď narýsovat a uvidíme, jestli to tam trefí, kámo. No, tak tohle to ukaž to sem. Pojď, to bude rána jako svině. Zika! Tak to se úplně zvláznil! Ziko to tam poslal, bratře, tak tohle bylo šílený. Tohle je za mě teda zatím nejhezčí gol, bych řekl.
Ty vole, ten se mi neskutečně líbil. Ukaž mi opakovačku, ale kámo, tohle byla absolutní paráda. A jako jestliže někdy se dostaneš v zápase se Zikem k přímému kopu, tak je to 100% gol, vám říkám, protože kámo, to prostě jde samo, dívej se, jak to tam nahulil, ty vole. No ty tak vole. Kámo. Hej, ale musím říct, že vem si, že někteří barbaři místo, aby stříleli přímé kopy na bránu, tak je radši rozehrávají na krátko jako. A se Zikem by to bylo fakt barbarství toto dělat. Chce se z toho postavila hlavu, ty vole. Jdeme na čtvrtou točku pro čtvrtého hráče. Vede Sako 6-4, takže mám co dohánět. A nyní tady máme Bundesligu, kámo, to je katastrofální, tam budou podle mě úplný jako idioti. Katastrofe, počkat, co? Takže mám tady vyfiltrovanou Bundesligu, bratře, jo, tak Kobl, no, s tím to mega rukopat. Ukaž mi, kdo má ten tvůj playstyle, kámo, Delikt úplně ne, ten má razantní střelu, Coman, Brandt, jako tady to vypadá, že z mojí první stránky to má přesně nula hráčů, ale pozor, Hoffman to nakonec má, no tak já prostě půjdu pro něho, úplně poslední hráč z Leverkusenu, který vytlačil Hoška ze základní sestavy, já si ho asi vyberu, kámo, jako staty nemá nějaký suprový, střed z dálky 76, přesnost přímých kopů jenom 75, faleš 77, nemá nic extra teda, ale má ten playstyle, tak snad mi to nějak pomůže. Můj výběr vypadá následovně, každopádně, já tu moc freaky crew nemám, ale opravdu velmi se mi líbí. Marco fucking Royce. Já jsem Marka Royce nehrál opravdu velmi dlouho. On má ale 85 přímé kopy. V herních stylech ten freaky standardní situace playstyle bohužel nemá. Každopádně, ty přesnost přímých kopů má fakt solidní. Já jdu legendu Dortmundu Marka Royce. Tak pojď na to, kamaráde. Borussia legend Marco Royce. Můžeš kopat jak chceš a tohle bude plavající míč. Mě to je úplně jasný, co tam už zkoušíš. Bude to plavba. Bude to moře plavba. Já už zkusím ale trošku jinak než minule s Rivaldem. Na golmana zkusíš zase? Ne, já to zkusím trefit víc jakože bodlem spíš, tak jakože po zemi, tak jsem nikdy nekopal. Okay. Já jsem zvědavý, Marko, to je moc natáhle, to je moc natáhle. To není, to bude dobrý, Marko, hele. Oho, ty vole. Ale ten plaval jako docela solidně. Hodně, kámo. Hej, to kdyby trefilo bránu, tak to nemá šanci trefit, jako to bylo fakt jako brutalita. Ty kakac. Teďkon přes zeď, kámo, no tak pojď, bratře, narýsuj to tam a tohle to je podle mě docela těžký, to si myslím, že s Roycem zrovna trefit nebude jednoduchý. Ale já to zvládnu s Markem, zkusím takto trošku faleš do toho dát. Ne, snažit se netrefit tuto hlavu, aj, tak pojď na to, Marco Royce, Marco Royce! Kurde, ale právě to pomalý, pěkně, no, ale oni jak nemají tady ty playstyle a tak to kopou prostě pomalu mi přijde hrozně. Bylo to pomalé, jako umístěné to bylo perfektně, bohužel opravdu velmi pomalé. Poslední pokus, kamaráde, skore 6-4 pro mě, ty bys potřeboval snížit, kámo, potřeboval bys snížit a Marko to může zkusit čajtličkou, tak pojď. Nutně, jdu na to teď čajtli a já zkusím kopnout. Ty vole, nahulíš tak to takhle, jako jo. Brutální falež, jakože. A budu doufat, hej, zkusíme, Marco Royce, pojď na to, pojď, protože Marco Royce za Německo, ho! Ty vole! Jako stočilo se to do té brány, ale Vermeer s tím neměl úplně velké problémy, takže bohužel se neproměnil žádný free kick a teď musím jenom doufat. Hoffman už tady stojí, kamaráde, no a první můžem kopat, jak chceme. Já bych zkusil znova zase ten dloubáček, kámo, ten fungoval neskutečně, kdo tady toto přišel, kámo, takže já bych to tady vyzkoušel a Hoffman se k tomu staví, tohle bude rána, to bude asi břevínko, kámo. Nebude, Hoffman. Nebude, to je mimo, břevno. Ty vole! Cítil jsem ho, ne? Máme tady druhý freekick Sakíčka, který musí kopnout přes zeď, tak uvidíme, co s Hoffmanem vymyslí. Každopádně tady jde vidět, že ty máš s tím playstylem, že Hoffmana? Dívej se na něho! Další tyčka označkovaná! To nemyslíš vážně, kámo! Koukej! Toto je poslední pokus a potom půjdeme na ty speciální freekicky, takže uvidíme, jestli Hoffman s podáním Mixaka s tím dokáže ještě zamávat. Šajtlí musí kopnout. To je rána, to je zase moc, to je zase moc. Ty dal třikrát označkoval bránu. Tak to je neskutečný, ty vole. Takže Ziko 3 góly a Hoffman 3 tyče, no, děkujeme. To kdyby chtěl udělat, tak podle mě to neuděláš, ne, bratře, ty vole. Ale to je dobrý nápad na příští video, crossbar challenge ve FIFA. Jako OK. Mixako vede 6-4, ale já ho teď můžu dohnat, protože máme tady speciál z větší dálky, který se počítá za 5 bodů. Budou celkem 3 pokusy ze 3 střelcama, tak pojďme na to. Roztáčíme naše kolo na prvního střelce a ten bude moct být ikona. Tak já beru Zika, kámo, já už mám vybráno, rovnou jdeme střílet, bratře, bereme Zika, jdeme střílet. Moje ikony vypadají následovně a já tady jednoznačně vybírám Davida Beckhama, protože on má playstyle, standardní situace plus goldový. Takže David fucking Beckham, pojď na to, bratře. Já už to tady mám ale narýsovaný, kamaráde, Ziko, jdeme klasickým dloubáčkem a neříkej mi, že to nedá, kámo. Ziko, to musí pro mě, musí pro mě, Ziko, to bude rána jako kráva, to Ziko, kámo.
kamaráde Ziko! Ty vole, to ne! To ne, já jsem to posral. Tak David Beckham to popravdě úplně kamu, nevím, kde vole, stojí, ty vole? Hodně daleký rozběh má teda Beckham. Ten si dal, ty vole, no. Hej, já to zkusím prostě... Kamu, je to fakt dělat. Daleko, ono se to jako nezdá, ale tohle to je fakt ty těžký, je no tak pojď. Brutal. Máš no, plavající míč? Já zkusím plavající míč, ty David krávo. Beckham na to byl výborný, hej, to když tam, jestli tam zapadne, tak to je gol snů normálně. No tak to jo. David Beckham, bratře. Pojď. David Beckham! Ty věš, kousek, už to tam padalo, bohužel. Ty vole, když ukáž se podíváme, opakovačky? Už to tam padalo, ale ty nestihlo krávo, to na spadnout. Konci to až začalo padat, no, ty vole, takže ani jeden Škoda. Z vás nedal. A to jsme měli oba dva fakt výborný freekick takery, tohle to je prostě těžší, no, takhle z dálky. Roztáčíme na našeho druhého freekick takera a ten bude z MLS, no tak jestli mám Messiho, je to úplně jasný, a jestli ne, tak jsem úplně v hajzlu. Hoši, jako vidíte sami, co mi to tady našlo, Messi to úplně není, takže já beru Landa Donovena, který nemá ten playstyle a myslím si, že bych s ním možná mohl něco zkusit. Na druhou stranu byl tady i Bouanga, který má razantní střelu, což by se mohlo takhle z dálky hodit, ale nelíbí se mi úplně ty jeho statistiky, kámo. Přesnost přímých kopů jenom 74, za to Donovan, ten má aspoň 80, tak snad mi to pomůže. Já tady taky nemám Lea Messiho, každopádně ze všech těchto hráčů nejlepší je Lorenzo Insigne, který má přesnost přímých kopů 84, bohužel žádný nemá ten playstyle na standardní situace, ale věřím Insignemu, že jeho maličké nožky to dokážou, no bratře, to je z dálky vlastně, to se je potřeba dívat na střely z dálky a sílu střely, což Insigne moc dobré nemá, ale já tu nikoho lepšího nemám, takže bohužel je to maličké Insigne, no. Jedině, že bych zkusil nějakého toho tvýho plavajícího balona, bratře, ale já ani nevím, jak se to úplně kope, kámo, takže takhle, že bych to tady nějak narýsoval, no, dívej se na to, hele, jo. No, dívej se, kámo, se Donovan, zvědavý. Dívej se na to, bratře, Donovan. Počkej, ty vole, ty ta golman měl velké problémy. Jako golman byl pod tlakem, bratře, opakovačka nám to tady bohužel nenabídlo, ale ty vole, ten byl hodně stlačený. To do poslední chvíle, fakt nikdo nevěděl kam jde. Ukaž mi to z opakovačky, kámo, jsem zvědavý, co ten golman tam dělal, tohle to se totálně zamotalo, dívej se na ten balón. Ty vole, brutálně. Dívej, jak tam zatancoval na čáře, kámo, ten jel dobrý breakdance, tady, kámo. Ten nevěděl. To jak kdyby měl nějakou kámo, nějakou příhodu normálně. Ten má jako nějakou nemoc, ty vole, ten se tam dobře, ten dostal totální epileptický záchvat, kámo, se roztočil týpek chudák. On v tom momentě si říkal, že ty vole za to mě neplatí. No máme tady maličkou Lorenza Insigneho a zase přemýšlím, jak to kopnout, hej, já zkusím, to je čajtlou, jako on úplně tu faleš nemá, jde vidět, že se to skoro vůbec netočí, ale já věřím, že když to dáš takto prostě, že to bude na Roberta Carlose a že tam prostě zapadne, já tomu věřím, kámo, natáhle úplně perfektně Lorenzo Insigneho, takže to byl nejhorší freaky, který jsme dneska mohli vidět, děkuju, dámy a pánové, děkuju. Poslední freaky, bratře, a taktéž i poslední freaky taker, kterýho si teďkon pojďme roztočit, kdo to bude. Respektive z jaký ligy, ne, nakonec to nebude z ligy, ale bude to národnost Angličan, takže ty tam jdeš s Beckhamem, to je jasný, dobře. Bratře, to už vůbec neřešíme a já se jdu podívat, co tam mám k dispozici. Mám tady na výběr tady tyto borce, každopádně podle mě z nich je nejlepší ten Beckham, já tady projedu ještě to McManama, ale ten se mě opravdu jako moc nelíbí, Peter Crouch tomu nevěřím, pak je tady ještě Henderson, který taky nemá, já jdu prostě do Beckhama, který má goldový playstyle, bratře, a doufám, že mě to dostane do vedení, protože toto je poslední příležitost, jak předběhnout Mixaka. Já si beru Trenta Alexandra Arnolda, kámo, nevím, jestli to úplně ideální možnost, ale jako postavil se k tomu dobře, má ten playstyle, takže to je moje jediná šance. Přemýšlím, že bych tam zase poslal ten knuckleball, minule zafungoval fakt neskutečně, kámo, takže přemýšlím, že bych ho zkusil znova takhle si nějak ho tam zakroutit a Trent by to tam mohl podle mě poslat, bratře, takže jdeme to zkusit. Trent Alexander Arnold, to jsem asi přetáhnul, to jsem asi přetáhnul. Co za golman, ty vole? Hej, ten má velké jakože problémy s těma tok balónama. Ukaž mi to z opakovačky, bratře, dívej se na toho golmana, co tam zase dělal. Co tam zase kámo, dělal? Hej, pojď, ježiši Maria. Ten se úplně posral, čím na něj teď? Čím na ten jeho výraz, kámo? Tak ten se hodně obával, co se... Kam strká ty ruce? Kámo, co dělá? To je borec, ty vole, jak skočil. Kámo, no a málem tady, no kdyby se to odrazilo víc. Štěstí, ty vole, ty vole, kámo, no tak tohle to, ty kokos. Hej, já jdu normálně teď trefit toho golmana, protože to bude největší win. Pokud proměníš, vyhrál, pokud ne, tak jsem vyhrál já, kámo, a teď pojď, kámo, tady ty plavající míče, tak to je totální prdel, co ten golman tam s tím vymýšlí, tak pojď, ty vole, ukaž to, bratře. Pojďme na to, David Beckham ve zlatém playstylu, mistr freekicku. Ty vole.
Tentokrát to ten golman úplně načetl, hej, najednou tam byl, ty vole, věděl, co dělat? Tak pojďme se podívat na záznam tohoto krásného freekicku a tady ke konci zaplaval. Ale golman, no. golman jako tady věděl, co má dělat na to, byl připravený, když se podíváme. Vyboxoval asi úplně bez problému, takže bohužel můj poslední free kick nestačil na Michsakíčka, hoši. Musím uznat, že Michsako byl prostě lepší, vyhrál, dal o dva góly víc. Dobře, tentokrát mu to vyšlo, každopádně. Lajku z video nebírej, napiš do komentů, jak jsme špatní a který free kick se ti líbil naprosto nejvíc, hoši. A budem se ti těšit u nějakého dalšího videosáku. Mějte se čím krásně, ahoj, čauky mňauky. Čau.